Pojďme zatleskat, určitě si Veronika i Greta zaslouží váš obrovský potlesk. No a pojďme dál. V našem programu v rámci Zimní pohádky 2018 před námi je opět národní soubor divadlo tance Rytmy a my opět dorazili z ruského města Novokuzněck a vede je Julie Djačeková a také Natálie Kubareva. Před námi je jedno velké, ale opravdu velké tajemství, tedy secret. Got a secret, can you keep it? Swear this one you save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you that I know you won't tell what I said, 'cause two can keep a secret if one of them is dead. Why do you smile like you've been told a secret? Now you're telling lies, 'cause you just want to keep it. But no one keeps a secret, no one keeps a secret. Why, when we do our darkest deeds, do we tell? They burn and our brains become a living hell. 'Cause everybody tells, everybody tells. Got a secret, can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. 'Cause two can keep a secret if one of them is dead. Got a secret, can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. 'Cause two can keep a secret if one of them is dead. Got a secret, can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. 'Cause two can keep a secret if one of them is dead. Got a secret, can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. 'Cause two can keep a secret if one of them is dead. Yes, two can keep a secret if one of them is dead. Yes, two can keep a secret if one of us is dead. Národní soubor divadlo tance a jejich tajemství, tedy secret, odhazovali nákročníka, to znamená, že se nám blíží jaro, že už žádná zima asi nepřijde. Pojďme v tuto chvíli k dalšímu číslu, před námi jsou domácí a je to taneční klub Scratch, který dorazil z Děčína a funguje pod domem dětí a mládeže. Vede ho Iveta Murínová, ta je tady přítomná osobně a já prosím, abyste ji přivítali potleskem a i její pánský a dámský doprovod. To, co uvidíte a na co se můžete těšit, se jmenuje Boom. Feeling it's 66.
bringing that ass back like a boom, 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 boom. Taneční klub Scratch. Děti a mládeže děčí na jejich boom. Děkujeme moc. Chvíli jsme se báli, jestli se nám sem všechna děvčata vejdou. A před námi další domácí a je to taneční klub Katlen Ostrava pod vedením Kateřiny Vítečkové a Zuzany Vítečkové a budou to Hedvábná křídla. Text má jenom 10 vět, kdo chce, ten může přemýšlet, však ne každýho jeho obsah chytí. Že je to návod praktický a asi platí navždycky, rozhodně má širší využití. Taneční klub Katlen Ostrava a Hedvábná křídla. Děkujeme moc. Před námi opět Národní soubor divadlo Tance, rytmy a my z ruského města Novokusněc pod vedením Julie Djačekové a Natálie Kubarevové. No a určitě i vám se někdy stalo, že odesíláte zprávu nebo vzkaz a po nějaké době zjistíte, že ta zpráva, ten vzkaz nebyl odeslaný. A jak vypadá takový neodeslaný vzkaz, na to se právě teď podíváme.